A už to točí, jo? Když to svítíš, to ty to točí, ano. A teďka natáčí. Teď už jsou? Vítám vás, Galové, dnes ráno a musím vám oznámit, že situace je skutečně vážná, protože jsme dostali zprávu od Cezara. Cezar přijde každou chvíli a zatím nevíme, co nám řekne, ale bojíme se, že nás to moc nepotěší. Jdou, už jdou. Je zlej. Jsem se rozvěděl o té vaší neporazitelné vesnici, ale rozhodl jsem se, že do svý velký říše chci i vaší Gály. Galskou vesnici. Ale my se rozhodně nedáme, že ne? To přijdu s obrovskou armádou. Takových lidí je tam dost. Ale to ti. Dneska takhle v podvečer jsem viděl táhnout kelty, nesli kůže medvědí a taky nějaký celty. Měli sebou alkohol a hodně teplý melty, táhli jeden za druhým a vedl je Schembauer. Každé to divadlo musí obsahovat postavy, které jste už tady zažili, viděli, a čím jich bude více, tím lépe. Byla nebyla galská vesnice. Ty si všichni žili šťastně, až na jednoho bručouna Cezara, který se pořád snažil dobít galskou vesnici. No jo, ten starý bručoun. No, ale my jsme vždycky zvítězili. Ano, vždycky. Drahý pane Ramixi, my bychom potřebovali takový kouzelný lekvár a tak dále. Ty ho nepotřebuješ. Ale prosím jednou. Nepotřebuješ, padnu si do toho. Pojď, jdeme si. Jednou v Číně, jednou v Maďarsku. Pořád sem a tam a vůbec. No jo, ten se nezmění, hele. No. Dáš mi lekvar na to poskakování? Nebo já! Dva opilí vikingové se vydávají cestou, necestou, za vínem či medovinou. Ty buško. Hele, nějaký Cezar. Tou samou cestou se vydává Cezar z neúspěšné mise od Galů. No kámo, jako máme dobít tu vesnici Galů. Normálně tam vtrhneš. Jak když mají ten kouzelný lekvar a padá mi koruna. Ahoj babko. To je jedna příčka. Chtěl bych bylinu, která vypadla do elixíru, abych jsme otrávili vojsko i AV Cezara. Ano, tak to udělám. Přijdou hned, tak si připrav tu bylinu, která je jedovatá. Tak ahoj, zatím, babo. A Galové vyhráli nad Římem už zase. A je po něm. Tak takhle tady je krásně. Jako u nás v Krumlově. Normálně takhle tady vždycky takhle celý 14 dní takhle krásně. Tady vůbec neprší. Na highway číslo 1 bijetejma kolejema, v pachu nafty svíček prachu, jezděj taky beze strachu. Možná potkáš cestou Láďu, jak žene svůj dravej bus, svojí starou rychlou káru, který říká autobus. V Průhonicích vezme plnou na 50, spláchne kolou rybu, kterou snědl celou, smaženou jen trochu leklou. Highway číslo 1 a po ní jede King, Láďa jede autobusem, je pak Highway King. Highway číslo 1 a po ní jede King, Láďa jede autobusem, je pak Highway King, Highway King.
kopci často bourají politici. Láďa vždycky zapálí si kamelku jak dobrodruzi. U křížů si koupíš vejku, velký steak a pěknou holku. Na cestě je chlapům smutno zvlášť, když nemají rychlou ruku. Každý řidič má svůj příběh, někdo prchá před osudem, někdo zdrhá před svou starou nebo ztratil prachy s vírou. Highway číslo 1 a po ní jede King. Láďa jede autobusem, je pak Highway King. Highway číslo 1 a po ní jede King. Láďa jede autobusem, je pak Highway King. Highway King. Láďa nosí ve svém srdci příběh černej jako krtci, plnej zrady, krve, pěstí, závisti a nenávisti. Jeho příběh je tak krutej, že je ze všech nejkrutější, že ho Láďa nosí v sobě a zemře s ním ve svým hrobě. A tak končí tahle píseň o Láďovi s autobusem, jeho příběh my neznáme a tak o něm nespíváme. Highway číslo 1 a po ní jede King. Láďa jede autobusem, je pak Highway King. Highway číslo 1 a po ní jede King. Láďa jede autobusem, je pak Highway King. Highway King. Pojďte, paní, pojďte. Když jste se přepravovali ze Řecka do Egypta, tak se lovili na moři bludičky a v lovu bludiček se na 3. místě umístila Marta. Gratuluju. Já ani nebudu. Krásné. Gratuluju. Taky gratuluju. Taky gratuluju. Na 2. místě v lovu bludiček se umístila Lucka. Ty Lucko, dobrá práce. Ještě Markéta, Kuba. A na 1. místě se umístila Áďa. Děkuji. Naše úspěšná hasička Áďa. Gratuluju dvakrát. Rekvalifikovaná na hasiče. A ještě bychom chtěli oznámit slavnostně, že v dnešním hasičském závodě se Áďa umístila na krásném 4. místě. Souboji s trénovanými hasiči. Tak prosím, vložte z karabra do mumie. A pojďte dál. Co se bude dít? Třeba to nebude fungovat. Možná to chvilku trvá. Taky zapůl. Začíná dejtat. Ty. My jste nevěděli, jak tam bylo zatuchlo. Bez legrace, jde k vám cizí delegace. My bohatí dosti velmi, také chytří jako šelmy. Vážení a milí přátelé, dejte v Perzii. Ještě něco potřebujete asi. Sehnat. Ano, potřebujeme částky z perského koberce na výrobu lektvaru stýle. Ale nedostanete zadarmo. Měl to být nějaký konkrétní koberec? Ne, letací koberec, hledají koberec. Ten máme jenom jeden. To bych jim nedávala. Ten máme jenom jeden. Měli bychom po nich chtít nějakou duševní činnost.
Princ Ajatollah chce ověřit, jestli jste hodni tak velkého daru. Ano, jsme. Musí to být opěvná báseň, musí být zarecitována za hudebního doprovodu. Za hudebního doprovodu. Přásně z prského koberce, létacího koberce, dostane ta družina vašich válečníků, která uspokojí ego tady našeho prince nejlépe. Ego. No, Salam alejkum, oslavujeme jeho Kdo pak, páni, dotuje? No přece princ Perzie. Princ má svého vezíra, co na harem nezírá. Říkáme si, aby válem nepostrácel ten svůj harem. Přilétají na koberci, nalíčený jako herci. Princ je velký vojevůdce, princ je mocný vojevůdce, ale taky velký svůdce. Králování pomáhá, velká víra v Aláha. Každé ráno pije džin. Každé ráno pije džin, co nosí jeho džin. Svého džina našel v lampě, když se procházel po kampě. Obdivoval krásu Prahy, ale čas mu přišel drahý. Proto zajel do tábora, poblíž byla velká hora. Všichni zaletěli na klep, tamhle je ten tábor, pohled. Ráno brloch navštívili, hle, tady je princ náš milý. Jednou takhle jako vždycky seděli jsme v krčmě, vyprávěli starý zkazky a ty ještě starší. Náhle dovnitř přiběh posel, že se blíží Turci, chytli jsme se korbelů a poručili další. Pak jsme domů vzkázali, ať ženy pečou koláče a pošlou nám sem brnění a taky pivo černý. Tušili jsme příležitost pro historky čerství a tak jsme vyšli z písní na rtech jak lan domověrní. Turci náhnou na mohuč a všude voní káva, my pijeme oblouč pro třetí dvojice první, na prvním místě. Vodafone, takže Oskar. A Časomíra bude ve dvojici. Helenka. Skutečně to bude napínavý zápas. Tak, na další dvojici. Lukáš. To je takzvaná brdská losovačka. 3, 2, 1, teď! A jedeme! My jsme už dopili, ale zase uvaříme další. Pšeničné, Ječmene, tupláku, i malý půlitrový. Tady já, Radegast, nejvyšší bůh pivních A tady se mnou, fanoušků. jaká se to jmenuje? A mým učedníkem Primusem jsme se dozvěděli, že jsme se těchto dnech zúčastnili pivního kvízu. A na prvním místě přichází čas, se umístila Luca! Za sbírání borůvek. Našel spoustu borůvek a skoro všechny nesměl, ale některý dones i bráškovi. Gratulujeme! Pinky, teda dáme. Tady jsou. Polystyrén. Kam je chcete? To asi těžko polystyrén. A nerozkrát. Ale přátelé, nejde to nebude na lesku. Ale, tak, do svýho místa, a ještě Áďo, ty máš máte oba mumie? Jo, máte. Už to sebrali.
Včera jsme to Snad jste neprobudili Anmu ráno? Probudili jsme. Co dělá brak tady? Takže vážení přátelé, To zapila. jelikož se nechcete připojit k Římanům, tak nebude diskotéka. Příprava na večerku! Teď zjistíme, jestli bude fungovat náš kouzelný lektvar, protože bez kouzelného lektvaru nezvládneme porazit Cezarovu armádu. Pan Adamek použil všechny ingredience. Všechny ingredience použil, nejlepší byla ta drcená slonovina, to byla kvalita. To už se dlouho neviděl. A tak teď přistupte po jednom, řekněte jméno a ochutněte Magic Lektvar, který potřebujete. Legie Říman ubloudí, bezradně v hlubokých lesích. Keltové udruj daloudí, lektvary, který se pijou až neví se. Julius na pilu tlačí, nad mapou do noci sedí. Keltům jenom více stačí. Galové, vzdejte se! Je to zapnutý. Formace Dobrý. želva! Formace želva. Neválej se tam! Maně! Žinou nese sejtku, když Římana čeká smrt pomalá. Neměli zavádět změny, marně jen volá se do lesa a sní jejich společný měny. Úroveň Keltů jen poklesá. Legie Římanů bloudí, bezradně v hlubokých lesích. Keltové udruj daloudí, lektvary, který se pijou. Dávám se! Hurá, vítězství je naše! Galové! Přiznávám svoji porážku a přiznávám vám vaši nezávislost vůči mé osobě! No, 3, 2, 1.